Jedna z nejslavnějších pražských ulic, a teď mám na mysli skutečně historicky a turisticky nejslavnějších, se zcela jistě jmenuje Nerudova. Už malé děti se o ní učí v souvislosti se symboly na fasádách jednotlivých domů, které dříve ty doby identifikovaly, stejně jako to dnes dělají orientační čísla. Pokusil jsem se jednotlivé symboly sečíst a vyšel mi počet 18, přičemž je v této ulici necelých 50 domů, což znamená, že jich vlastně ani tolik označených není. Ale přesto je to ulice s asi nejvyšším počtem těchto symbolů v Praze. Takže v pořádku, chápu tu slávu. To, co ovšem nechápu, je, proč jsou tu zase všude nastrkaná auta. Vždyť jsme v centru, v jedné z turisticky nejslavnějších ulic. Toto nemůžeme prostě těm turistům nechat hezké? Připadá mi to, jako kdyby ty auta parkovaly třeba uprostřed Staroměstského náměstí. Nebo Malostranského náměstí. Jo, oni tam parkujou. Autobusová zastávka Nerudova stojí na horním okraji Malostranského náměstí. Byla umístěna těsně za ústí Nerudovy ulice k chodníku do míst, kde by každý čekal stát auto. Vznikla v roce 2010 spolu s okružní linkou 292, která s dobou jízdy 10 minut spojuje nemocnici pod Petřínem a Malostranské náměstí a která se objezdem okolo celého náměstí otáčí. Potom na chvilku v roce 2014 zastávka zmizela v souvislosti s prodloužením linky na Staré město a po roce po opětovném zkrácení linky se zase zastávka objevila zpět. Jediná změna, ke které došlo, bylo přečíslování linky. Dnes zde tedy zastavuje 192. I když bych byl hodně opatrný s pojmem zastavuje. Neznám totiž žádného člověka, který by zde kdy nastupoval a ani samotní řidiči očividně s nikým nepočítají. Sami si můžete zkusit, že pokud se na zastávku jako cestující nenápadně postavíte, v rámci těch všech skupin turistů vás vůbec nebude brát autobus vážně. Je pravda, že mě ani nenapadá, kdo by kdy mohl tuto zastávku využít, když autobus odtud skoro nikam nejede. Na druhou půlku Malostranského náměstí, kde jezdí tramvaj, dojde každý bez problému pěšky. Kdyby snad chtěl jet na nemocnici pod Petřínem, tak taktéž může dojít na dolní část Malostranského náměstí na další zastávku toho autobusu. A pokud už bychom byli někde daleko nahoře v Nerudově ulici, je rozhodně jednodušší dojít k nemocnici po schodech, než se táhnout Nerudovou dolů a pak ještě autobusem. Co k tomu říct? Skoro mám pocit, že jsem právě našel druhou nejzbytečnější zastávku v Praze. Tak aspoň za ty znaky v Nerudově ulici a za Vánoce 40%.